Tak jedem. Dobrou. Fuj. Ano, tak. Ježiš, tahni. Chci spát aspoň dneska v klidu. Fuj. To jsi byl ty? Ty prase, ještě děláš, že spíš. Fuj. Mládám se to pusu. Fuj. Ty vole, já jsem měl včera plynou noc, ty vole. Jsi neměl vařit to zélí. Teď ti píšu tady poznatky, já jsem unavený. Nečum na mě tak blbě. Jako? Už. Řeknu ti, sral si celou noc, miláčku. Nevyspala jsem se kvůli tobě. Promiň. Já churavá, tady nespím. Nemáš vařit to zélí. Tady máš jasný paragraf o tom, co dělá zelí s mými střevy. Vidíš? Včera jsem sral, a dneska jsem sral. A ještě na další měsíc budu srat. Tak vážně to ne. Ale jo. Vidíš, tady máš jasný tabulky a grafy. Tady je minulý měsíc a dnešní měsíc. A letošní měsíc. A je to furt stejný. A to jsi jako zpracoval v Excelu nebo co? Pomáhal ti Luba? Co tady sedíš, neříkáš, že držíš dietu? No víš, mě ten nežiš, nesvít na mě. Ale prosím tě, říkám ti furt sere, pořád prdí, chrápe, chrčí. To je strašný. Můj starý je úplně stejný jako já, tedy takový sexy. Sexy? Víš, já jsem vždycky chtěla sracího manžela. Co je? Musíme si promluvit. Hele, takže na rovinu, jo, když ležíme, neser, za prvý, jo, a za druhý bych chtěla, abys přestal chrápat, tenisák ti přilepím na záda. Slyšíš mě, seš tam v té hlavě, nebo ne? Co jsi říkala? Promiň, co jsi říkala? Táhni do prdele. Tak jo, už jdu. Víš co, já tady nasypu special kokain. Jo, sypeš si do prdele zásyp? Ne, to je dětský pudr s přísypem kokainu a mouky. Jo, s přísypem, no, super. A jako. potom nebudu prdět po zelí. Slibuju, tady to nasypu všude přede dveře, abych se měl dobře. A tady, vidíš, jak je to pěkný a vypadá to i elegantně. Já jsem asi cigán, jo. Nečorl jsem to, přísahám. Vidíš, a teď ještě jsem to nasypu tak pěkně, aby nám netáhlo pod prahem. Jsi si jistý, že to pomůže? Ještě Jo. zazumuju na to, abys měl památku na ty tvoje nápady. Jsi vážně debil. Slyšíš mě? Ne. Uvědomuješ si, co děláš? A ty si uvědomuješ, že za to může tvoje zelí. Moje zelí! Tvoje posraný zelí. Říkám ti, zelí to je Moje zelí za to nemůže! Zelí. Moje zelí za to nemůže! Já mám rád zelí, ale ne tvoje zelí, chápeš? Já mám rád zelí. A zelí je dobrá věc. Tak si běž, haha, tak si běž na zelí k někomu jinému. Ale Víš co, proč? mě už Ty je máš jedno. takovouhle prdel.